den, tedy 31., obdržel ředitel Hornického muzea v Příbrami dr. Josef Welfl čestnou medaili veterán Policie České republiky 2. stupně. My jsme veteráni Policie České republiky, kteří se rekrutují vlastně z bývalých policistů České republiky. Tak se združujeme jako zapsaný spolek u Rejstříkového soudu. Já jsem se dostal mezi veterány po skončení své služební činnosti, kde jsem odsloužil u policie necelých 47 let a byl jsem osloven kolegy, abych vstoupil do řad veteránů, což jsem teda učinil, a vlastně za tu krátkou chvíli, co jsem u veteránů, jsem vlastně zdědil okres Příbram a potažmo celý Český kraj, kde se teda starám nějakým způsobem o činnost veteránů nebo spolku veteránů Policie České republiky. Jsme zájmový spolek, tak jako každý jiný, a ve své podstatě se snažíme zapojit vysloužilé policisty a členy veteránů do nějaké zájmové činnosti vlastně jakoby v důchodu. Takže pořádáme různé pětní akce, chodíme po památnicích, kde třeba za ta uplynulá léta, hlavně za první republiky a v těch poválečných časech, kdy došlo tragický událost, kdy byli třeba při zákroku zastřeleni četníci nebo četnictva České republiky. Takže chodíme po ty pětní akce, zúčastňujeme se dalších jiných společenských a kulturních akcí a děláme takový zájmový činnosti, jako třeba střelby pro policisty a podobně. V letošním roce je 15. výročí založení nebo vzniku spolku veteránů České republiky. Tak u té příležitosti v září byla na muzeu policie v Praze na Karlově slavnost, kde byli oceněni členové veteránů a potažmo další policisté i vojáci, kteří mají co dočinění teda s veteránem policie. Jsou nám nápomocně při práci a pomáhají nám prostě v různých aktivitách a podobně. No a protože teda pan ředitel, pan doktor Welfl, nemohl se toho zúčastnit, tak jsme to trošku zimprovizovali, udělali jsme to tady u nás, v naší síni tradic veteránů, kde vlastně i pan ředitel nám byl radou a pomocí nápomocen, když jsme to tady budovali v loňském roce. Ocenění mu bylo uděleno za aktivní spolupráci a pomoc ve prospěch Spolku veteránů České republiky. Je pro mě velikou poctou, že jsem mohl převzít toto vyznamenání. S Policií České republiky naše muzeum spolupracuje řadu let. Vzpomínám si, že již na začátku 90. let jsme připravovali některé materiály o významných osobnostech z řad České policie a četnictva za první republiky nebo v době nacistické okupace. No a myslím si, že by se nemělo zapomínat na tyto osobnosti. Zde v muzeu je například prezentován odkaz Vojtěcha Boliny, což byl velitel četnické stanice v Dlouhé Lhotě, který padl hrdinskou smrtí 6. května 1945 při konání strážní služby a byl zabit ustupujícími jednotkami SS. Mezi veřejností možná probleskla informace o tom, že námět pro známý román Ivana Olbrachta o Nikoloji Šuhaju Loupežníkovi, takže má vazbu přímo na Příbram, protože jednou z těch obětí boje mezi českými četníky nebo československými četníky a tou skupinou Nikola Šuhaje Loupežníka byl Vojtěch Kubín, což byl mladý četník pocházející z Příbramy, a ten byl právě Nikolou Šuhajem zákeřně zastřelen ze zálohy. Ivan Olbracht to samozřejmě zpracoval trošku v jiném duchu a i Balada pro banditu jako vyznívá v tom slova smyslu, že hrdiný Nikola Šuhaj Loupežník, skutečnost ovšem byla trošku jiná. A není žádným tajemstvím, že ten vzpomínaný Vojtěch Kubín pocházel z chudé rodiny odtud z Příbramy a posílal všechny peníze, které vydělal jako četník na pomoc vlastní rodině, a nakonec byl zákeřně zabit tímto zběhem a lupičem. O tom vypráví materiály, které jsme poskytli Policii České republiky, aby mohla prezentovat ve svém muzeu. I do budoucna se rýsuje řada témat
problematika například ukrývání parašutistů vyslaných z Anglie v době druhé světové války, kdy protektorátu právě protektorátní četníci v Brdech věděli o jejich pobytu, nicméně je kryli a sami vystavovali obrovskému nebezpečí. A jak už jsem se zmiňoval o osudech Vojtěcha Boliny, tak těch četníků protektorátních, kteří padli v době květnového povstání na konci druhé světové války, je celá řada. A proto i do budoucna plánujeme s Veterán klubem Policie České republiky některé projekty, kde chceme připomenout hrdinství, statečnost někdejších četníků z první republiky nebo z období protektorátu. Zdar Bůh. Dnes máme za sebou upracované vítězství 3-2 nad Benátkama a vedle mě stojí Jirka Toman. Jirko, jak jsi to hodnotil ty? Ty jsi dneska docela asi zpětně zahrál. Jak to utkání probíhalo z tvého hlediska? Tak první set jsme rozehráli výborně, vedli jsme o nějakých 6-7 bodů, myslím. Pak jsme vlastníma chybama Benátky nechali vlastně nás dotlačit a koncovku jsme si neuhlídali. Druhý set, to jsme začali rozpačitě, bych řekl, tak tam trenér udělal nějaký změny, dotáhlo se to k vítěznému konci. Třetí set jsme měli pohlídaný v podstatě, čtvrtý set bohužel, tam nějaký výpadky vždycky, zase prohrávali jsme 14-7 a už jsme to nedokázali zvrátit a tiebreak to bylo 10-10 a bylo to vlastně o jednom dvou bodech, což se potvrdilo a vyhráli jsme 16-14, takže zaplať pánbu za dva body, ale tři by byly lepší. To rozhodně. A ještě nám řekni, jak jsi se cítil ty, dneska jsi dostal poměrně velký prostor na hřišti. Já jsem se cítil výborně, tady divácká kulisa neuvěřitelná, fanoušci nás podporujou, takže já jsem se cítil skvěle a doufám, že to tak bude pokračovat. Tak zaplať pánbu, tak díky. Tak děkuji. Děkujeme všem divákům. Příští zápas hrajeme 11.11. od 17 hodin doma s Odolkou, takže doufáme, že přijdete v hojném počtu a to je za nás vše. Oldřich Kozák pro TV Fonka. Dnešní minutky budou tak trochu jiné. Vidíte, že jsme tady na vás dva s panem místostarostou, protože naším společným tématem je parkování. Parkovací zóny, které se pomalu, ale jistě budou v našem městě objevovat. Vladimíre, proč jsme v tomhle krásném počasí zrovna na Spartaku teď? Buď zdrav, Honzo. Ano, my jsme se dohodli dneska, že se potkáme tady u nás na Spartaku. Je to vlastně oblast zóny 2, kde pro místní i pro přespolní je teď veliké téma se bavit o parkování v této oblasti, poněvadž, jak vidíte sami tady za mnou, tak není kde. My jsme proto se rozhodli, že tento problém budeme řešit nařízením, rozšířeným nařízením o fialovou zónu, která bude platit pro celou oblast Příbrami 2. Já bych měl na tebe několik otázek, které ti během dnešních minutek položím. Určitě. Takže od listopadu bude parkoviště na Spartaku zpoplatněno. Co bude následovat? Co bude potom? Zóna, která je vyznačená na této mapě, bude postupně osazována dopravním značením a také parkomaty. Cílem tohoto kroku je přesunout tzv. Návštěvníky ze zóny na odstavná parkoviště. Do doby osazení dopravního značení a parkomatů se nic nezmění. Nicméně rezidenti již nyní mohou požádat o vydání parkovací karty. Chápu tedy, že jde o ty přespolní, které chceme odsunout na jiná parkoviště, aby tady neblokovali místa. A jak se to dotkne lidí, kteří tady v té oblasti bydlí, rezidentů? Systém je nastavený tak, že pro rezidenty, kteří se zaregistrují na odboru silničního hospodářství, bude první auto registrované zdarma. Zároveň tímto bude vydána virtuální nebo elektronická parkovací karta. Za každé další auto se již zaplatí poplatek v částce 2000 korun a to ročně. Tento poplatek samozřejmě nemusí hradit v okamžiku, kdy se s automobilem neparkuje na veřejném prostoru, ale rezident, neboli tedy domácí, si jej zaparkuje na svém pozemku nebo garáži. První auto je tedy zadarmo. Každé další je za 2000 korun ročně.
Je to spárováno s číslem popisným, kde rezident bydlí, anebo s jeho osobou, s tím občanem města? Jde o majitele, ne o číslo popisné. Pokud bude mít v jedné domácnosti auto na sebe napsané manžel a druhé například manželka, bude mít každé z nich první automobil zdarma. A co vozidla leasingová, pronajatá, vozidla služební? Je na ně také nějakým způsobem myšleno? Zkrátka, když to vozidlo nevlastní ten konkrétní rezident? Rezident nemusí být nutně vlastníkem vozidla, aby mu byla vydána rezidenční karta. Pokud rezident má automobil na operativní či finanční leasing, nebo má firemní vozidlo svěřené k soukromým účelům, musí pro vydání rezidentní karty na toto vozidlo předložit platnou smlouvu. A co mám dělat, když mi třeba přijede návštěva? Jsem rezident, bydlím tady, přijede mi návštěva, mám návštěvě půjčit svoji parkovací kartu? Jak se taková situace řeší? Ne, rezidentní karty jsou vydávány pouze na registrační značky. To znamená, že v případě, že přijede návštěva, bude nutné za parkování uhradit poplatek, anebo bude parkovat na pozemku rezidenta či na některém z ostatních parkovišť. Karty budou vydávané také abonentům, což jsou de facto vlastně právnické osoby anebo íčaři, kteří mají své vozidlo zaregistrované na firmu. U abonentů jsou dva druhy karet, nepřenosná, která je na první i další auto za 500 Kč měsíčně, anebo za zvýhodněnou cenu 5000 ročně, či přenosnou, kterou může abonent využívat pro více automobilů. Tato karta je za 10 000 Kč ročně. Typickým příkladem zájemce o přenosnou kartu může být podnikatel, který obchoduje s auty a potřebuje často své vozidla měnit. A tohle to je vlastně i služba, kterou bychom rádi nabídli. Bavíme se teď o parkovací zóně tady, okolo Spartaku a ve městě, ale máme i jiné parkovací zóny. Dotkne se jich nějak ta změna? Co bude dál s ostatními parkovacími zónami? Ostatní zóny, Honzo, modrá, zelená, oranžová, prozatím zůstanou ve stejném režimu. Jedná se o pilotní projekt, někde jsme začít museli. Tato situace je typická pro celé naše město a pojďme to tady řešit společně. Začneme v této oblasti, přesuneme se postupně na Novou hospodu a dalším kroku směrem do centra. Tyto kroky bychom chtěli udělat co nejdříve v zájmu právě našich občanů. Doufáme, že jsme společně s panem místostarostou zodpověděli ty nejdůležitější základní otázky, které se zaváděním zón souvisí. Pokud by vás přece jenom ještě něco napadlo, něco nevíte, napište nám na e-mail parkovani@pribram.eu anebo svoje dotazy směřujte do komentářů pod tohle video. Pan místostarosta pořádá setkání. Přesně tak, já bych vás tímto rád pozval na sousedské setkání, které se bude konat 29. října v 16 hodin zde v těchto prostorech. Cílem bude, abychom si dále popovídali o problematice. Budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Pojďte nám s tím pomoct. Budu se moc těšit. Tak to vidíte, ty 21. minutky byly o dost jiné než ty předchozí. Co zůstane stejné na závěr, jsou pozvánky. Hornické muzeum pořádá 28. října od 10 do 16 hodin v areálu Ševčínského dolu tradiční havířské šprýmování. Spolek Prokop zve ve dnech 28. a 29. října na horničky, neboli hornické dušičky. Akci, při které bude přichystán průchod strašidelnou štolou a zábavný program pro rodiče s dětmi. 3. listopadu vás mohu pozvat do divadla. V estrádním sále bude vystupovat skupina Queenie a na velké scéně nás čeká stá repríza Balady pro banditu. V pátek 3. listopadu můžete zavítat také do junior klubu, kde bude vystupovat Ventolin a Hello Marcel. O týden později, 10. listopadu, vystoupí Gaia Messiah. Poslední dnešní pozvánka bude na 11. listopadu, tedy na svátek svatého Martina. V tento den v 11 hodin a 11 minut začíná na Nováku akce Svatomartinská vína na Nováku s vinným koštem, husími specialitami a živou hudbou. V podvečer v 17 hodin vyjde z areálu Dolu Marie lampionový průvod při tradičním putování se světýlky za svatým Martinem, akcí pořádanou spolkem Prokop. Průvod bude mít zastávku na náměstí 17. listopadu a končit bude v areálu Nového rybníka. Více už se toho do 21. minutek nevejde. Je sichravý, chladný podzim. Neklesejme na mysli,
jsme vitamíny, usmívejme se na sebe vzájemně a brzy zase nashledanou. Zhruba v polovině listopadu začne ve velké části Příbrami 2 platit nová placená parkovací zóna. Značená je jako fialová a týká se prakticky všech ulic vlevo od třídy kapitána Olesinského ve směru z města ven a také všech ulic a náměstí vlevo od Balbínovy ulice opět ve směru jízdy z města na Háje. Radnice si od tohoto kroku slibuje lepší možnosti parkování pro obyvatele bydlící v této části města. Více nám k tomuto tématu řekl místostarosta Vladimír Karpíšek. Pane místostarosto, vy se chystáte jako město zavést novou placenou parkovací zónu v Příbrami 2. Proč jste vlastně k tomuto kroku přistoupili? Ano, je to tak. Příbram má dlouhodobě problém parkování, stejně jako všechny ostatní obce naší velikosti. Rozhodli jsme se vlastně oba s Příbram 2. Ten krok je tady na snadě a je to hlavně z toho důvodu, že uděláme ten první krok tak, abychom motivovali návštěvníky, konkrétně tedy přespolní, kteří zaparkují v oblasti na Spartaku, tam odstaví vozidlo na celý den a jedou do Prahy za prací, čili to obrátkové parkoviště, které tam je a slouží k tomu, aby vlastně lidi tam jezdili do místního obchůdku a tak podobně, tak neplní svoji funkci, večer se vrátí a v noci to parkoviště prázdní. Čili v první řadě nám jde o to venkovní, aby parkovali na záchytných parkovištích. Jak se to opatření, které chystáte zavést, dotkne těch místních obyvatelů v konkrétní podobě? Ano, jak jsem řekl na začátku, prioritním vlastně přáním a úkolem je ochrana místních, ochrana rezidentů. To je alfa omega. Dotkne se jich to. Vždycky se to dotkne jak pozitivně, tam budou převlážet pozitiva, ale je tam samozřejmě i nějaký negativum. Takže to negativum je vlastně, že ta oblast bude spoplatněna. Budou tam nastavené pravidla. Spoplatněna bude ale zejména pro návštěvníky, pro místní rezidenty. To znamená, když má někdo v oblasti trvalé bydliště a vozidlo má napsané na sebe, tak se to nedotkne, protože to první auto bude zdarma. Druhý auto bude za poplatek 2000 ročně. Pro návštěvníky naopak bude hodinová sazba 10 korun na hodinu, ve všední dny od 18 hodin do večera a v sobotu od 7 do 12. Pokud někdo přijede po této hodině, tak samozřejmě může parkovat zdarma. Samozřejmě informovanost je důležitá, nicméně ne každý čte noviny, ne každý kouká na televizi. Plánujete ještě třeba nějakou osobní schůzku s obyvateli tedy dotčené lokality Příbrami 2, aby se mohli ještě vás přímo konkrétně zeptat, jak to teda bude vypadat? Určitě ano. A já bych tady chtěl rád říct a poprosit všechny občany Příbramy, aby měli určitou trpělivost a snažili se najít s námi nějaký kompromis, protože ono parkování prostě je problém asi všech měst. Vemte si, že dřív bylo na jednu bytovou jednotku jedno auto a dneska jsou tam dvě a ještě jedno služební třeba, a to město nafukovací není. Čili všechno je o komunikaci, všechno je o vzájemném respektu, o pochopení a hledání řešení. My jsme se rozhodli, že budeme dávat co nejvíc informací do kahanu, právě formou i nějakých článků, osvěty a podobně. Ale také jsme se dohodli s kolegyní, že uděláme takové veřejné představení toho projektu a je to na bázi sousedského setkání právě v oblasti Příbramy 2, těsně před spuštěním, a to konkrétně 29. října ve 4 odpoledne v 16 hodin. Tak kdo budete mít chuť, tak přijďte na Spartak, na parkoviště Spartaku před ten obchůdek, jak je tam ten koloniál, a tam bychom se o tom mohli popovídat. Kromě nedělního setkání, kde se o celém záměru spoplatnění části Příbramy 2 dozvíte více, se můžete na další informace zeptat prostřednictvím e-mailů na e-mail parkovani@pribram.eu a my se k tématu ještě vrátíme v dalších reportážích. Z Příbramy Radek Ctibor.
Letošní předposlední premiérou příbramského divadelního souboru je detektivka z pera Agáty Christy Past na myši. Hra byla přeložena do 25 jazyků a její londýnská inscenace se hraje denně už od roku 1952. Za zimní Vánice přijíždějí do nově otevřeného penzionu manželů Ralstonových první hosté a postupně se odhalují stopy starého nevyjasněného zločinu. Uzavřený prostor domu a v něm 8 postav, z nich většina je někým jiným, než za koho se vydává. A někdo z této společnosti vraždí. Ovšem podezřelí jsou všichni. To je v kostce hlavní zápletka hry, ve které hrají například Lukáš Tipelt, Monika Tymková, Krištof Grigar a další. V roli své rázné paní Bojlové pak hostuje známá a oblíbená herečka Naďa Konvalinková. Paní Konvalinková, hrajete v Příbrami v Pasti na myši. Jak se vám tady hraje a jak jste si užívala zkoušení? Tak zkoušení jsem si užívala, sice ne moc, protože jsem měla v té době příhodu a měla jsem bolesti a musela jsem rehabilitovat a odpočívat, takže ty zkoušky proběhly velmi rychle, ale naštěstí díky tomu, že Milan Schejbel je velmi schopný režisér, takže mě to v krátké době naaranžoval. Já jsem text už uměla o prázdninách, tam mě v Luhačovicích napovídali mé spolupacientky, takže jsem to uměla a vlastně pak jsem přišla do generálek a konečně jsem lépe poznala své kolegy a jsem ráda, že jsem mezi ně zapadla a že se máme vzájemně rádi. Vy jste říkala, že před vámi to hrála například paní Zázvorková. Brala jste si něco z toho jejího pojetí, anebo naopak je to vyloženě pojetí Nadí Konvalinkové? Je to vloženě pojetí Nadí Konvalinkové, protože po těch 30 letech už Stelinku vnímám jako prostě velmi vzdáleně, takže si nepamatuju její specifický projev, ale jenom vím, že se mi moc tenkrát líbila a že to byla její poslední role a jelikož jsme byli přítelkyně, tak na ní při tomto zkoušení hodně vzpomínám. V Příbramském divadle je to už několikátá adaptace díla Agáty Christy. Proč po ní sáhli tentokrát, to nám řekl režisér inscenace Milan Schejbal. Protože ta autorka je nejlepší v detektivním žánru, prostě takhle jednoduchý to je. A vlastně ona podle mě napsala nejlepší detektivku pro divadlo, jaká kdy byla napsaná, což je Past na myši, kterou jsme se rozhodli uvádět z mnoha důvodů, protože jednak je to napínavý detektivní příběh s velmi překvapivým koncem, a jednak je to divadelní hra, která skýtá hercům obrovské možnosti vlastně v tom, o čem hrají. Každý tam má svůj problém, každý se odkrývá postupně, každý má nějaký svůj konflikt a tím pádem je to samozřejmě zajímavý, myslím si, že i pro diváky. To je vlastně ten hlavní důvod. Ona detektivka jako žánr zažívá takovou renesanci, ať už v televizi, ve filmu, tak i na divadle. Vy tady máte Splašené nůžky, měli jste 10 malých černoušků. Další hra, předpokládám, asi nebude detektivka. Ne, další ne, určitě zase určitou dobu. Tak 10 malých černoušků už delší dobu nehrajeme, tak jsme říkali, že právě nahradíme 10 malých černoušků nějakou kvalitní detektivkou. A protože vlastně jsou pouze dva autoři, kteří píšou dobrý detektivky, to je Agatha Christie a Tomas, který napsal třeba Past na osamělého muže nebo Dvojí hra, tak přece jenom je víc konstrukce, než jakoby detektivní konstrukce, dobrá konstrukce, ale konstrukce, když to Agatha Christie tomu dá, ty lidskosti dává daleko, daleko větší prostor, tak jsme se rozhodli pro Past na myši. Hra už má premiéru úspěšně za sebou a nejbližší představení se uskuteční v pátek 10. listopadu od 19 hodin na velké scéně Příbramského divadla. S Příbrami Radek Ctibor. Už skoro 2 roky zuří válka na Ukrajině. Nyní se přidal i konflikt v Izraeli. Podobnými událostmi začínaly v 80. letech minulého století katastrofické filmy jako například Šílený Max. Tehdy jsme je ale měli za science fiction. Dnes to ale bohužel už tak nevypadá. Bezpečnostní hrozeb jako takových, které dneska se mohou dotknout přímo Evropy. Je potřeba říct, že to, co se odehrává nejenom přímo v Evropě, ale to, co se odehrává i v tom vzdáleném území od Evropy, to jsou procesy, které jsou velmi třaskavé, velmi nebezpečné. V souvislosti s oběma válečnými konflikty se čím dál tím častěji mluví o nutnosti obrany, modernizace armády nebo o znovu zavedení branné povinnosti. Ovšem, jsme na ní připraveni? Může si ji náš stát v současné době dovolit opět zavést? Má na to podmínky a zdroje?
To jsou jen některá témata, o kterých můžete přijít diskutovat s bývalým náčelníkem generálního štábu armády České republiky, generálem ve výslužbě Jiřím Šedivým a také se senátorem za Příbramsko Petrem Štěpánkem v pátek 27. října od 17 hodin do salonku restaurace na Hradbách v Plzeňské ulici v centru Příbramy. Vstup je zdarma. V středu 18. října se v Příbramské Sokolovně konal další ročník skoku přes kůži. Původně vysokoškolský akt přijímání nováčků do hornických cechů, který je úzce spjat s přítomností Vysoké školy Banské v Příbrami, byl obnoven v roce 1979. Dnešní podoba slavnostního hornického večera je pak výsledkem práce členů cechu příbramských horníků a hutníků, střední průmyslové školy a dalších spřátelených hornických spolků. Slavnostní večer je složen z několika částí. Začíná nástupem, pokračuje prověřením hodnostářů večera a přivítáním hostů. Stejně jako v minulých letech, také v tomto roce se našlo dost lidí, kteří a zdůraznili naprosto dobrovolně. Já věřím, že tady není jediný spokán, jediný Fuchs, který by to někdo analyzoval, se přihlásili, abychom si tuhle tradici připomněli. Přálo nám počasí na průvod, přálo nám štěstí, že to oslovilo i další generaci našich studentů. Máme plné tablice, máme 40 skokanů, máme kmotry, máme skvělou kapelu, skvělou návštěvu paní hejtmanky i pana senátora. Takže myslím, že letošní ročník skoku přes kůži se opět vydařil a těšíme se již na příští rok. Zdař Bůh! Třetí část je věnována samotnému skoku, kdy každý lyšák vystoupí na dřevěný sud, je dotázán na své jméno, dále se prezentuje přednesení písně nebo hesla. Poté následuje vypití kytičky nebo celůvky, tak je označována třetinka piva. Tím adept splnil vše, co je potřebné a může přeskočit kůži alias flek, který drží vždy dva významní hosté večera. Po přeskočení kůže je opásán další kůži svým kmotrem nebo kmotrou. Tím je zakončen symbolický akt přijetí do cechu hornicko-hutnického. Na paměť slavného skoku je pak každému vydán slavným písařem glejt o absolvování skoku. Letošní ročník byl výjimečný účastí hejtmanky Středočeského kraje paní Petry Peckové, která nejen zaštítila celou akci, ale také absolvovala skok samotný. Tak v Příbrami na skoku přes kůži jsem opravdu poprvé a já jsem z toho úplně nadšená. Slyšela jsem mnohé, říkal mi to pan ředitel muzea Velfl, říkal mi to senátor Petr Štěpánek, říkal mi to pan ředitel hornické školy, jak to vypadá a co to obnáší, ale já jsem opravdu netušila, že to bude tak úžasné. Je to nádherná tradice, kromě toho, že to má svoji posloupnost a svoje pravidla, tak to má také spoustu zábavy. Opravdu se bavím, je to nesmírně zajímavé. Je tam spousta krásných písniček a vlastně i skvělých sportovních výkonů. Takže moc se těším a jsem ráda, že jsou lidé, kteří tuhle tradici po celá ta dlouhá léta udržují. A také jsem moc ráda, když vidím, jak to hrozně baví studenty. Takže jen tak dál. A jestli Bůh dá a já budu ještě v příštím roce hejtmanka, tak určitě zase přijedu, protože to stojí za to. Velice děkuji pořadatelům tohoto tradičního skoku, ať už se jedná o střední průmyslovou školu nebo o cech příbramských horníků a hutníků, za to, že dají dohromady tuto krásnou akci. Já jsem velice nadšen, že opět i v letošním roce přišlo 40 studentů, kteří se rozhodli skočit přes kůži a tuto tradici vlastně dál držet. Přestože Příbram už, hornická Příbram už netěží a prakticky tu tradici výrobní držej v kovoutích, tak
tak si myslím, že držet tradice, které jsou tady už od roku 1852, je správné a jsem velice rád, že se mohu zúčastnit už i jako adept na přijetí do cechu příbramských horníků a hutníků. Celá akce by nemohla být realizována za významné podpory města Příbram, které dlouhodobě podporuje udržování hornických tradic a patří mu za to velké poděkování stejně jako desítkám dobrovolníků a dalším organizátorům, bez kterých by se tento 44. ročník nemohl realizovat. Každý z vás může být hrdinou. Krevní plazma je nenahraditelná a přitom na ní závisí život mnoha nemocných. Darujte krevní plazmu a spolu s námi pomáhejte. Darovat můžete v Amber Plazma v Příbrami na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka 3, pasáž Horymír, kde za každý odběr dostanete finanční náhradu 800 korun a nejen to. Krevní plazma je tekutá složka krve, kterou lze darovat u nás v odběrovém centru. Vzhledem k použití sterilní sady je tento odběr pro dárce zcela bezpečný a trvá 45 až 60 minut. Jak ten odběr probíhá? Usadíte se do odběrového křesla, sestřička odebere krevní vzoreček na vyšetření krevního obrazu a poté napojí jednorázovou sterilní sadu pro odběr plazmy. Tato souprava je připojena k přístroji, který separuje krevní částice. Separátor odstředěním v centrifuze oddělí jednotlivé složky krve, červené krvinky, bílé krvinky, krevní plazmu, krevní destičky a oddělená plazma poté odtéká do plastového vaku a dále zbylé krevní složky přístroj vrací do krevního oběhu dárce. Objem odebraného množství krevní plazmy závisí na tělesné hmotnosti dárce a na závěr odběru odebrané množství plazmy dárci kompenzujeme podáním fyziologického roztoku. Z plazmy se vyrábějí důležité léky, které pomáhají při poruchách krve a jejich srážlivosti, poruchách imunity a mnoha dalších onemocněních. Získaná krevní plazma se poté zamrazuje a používá se při výrobě řady životně důležitých léků, které potom užívají pacienti například s hemofilií, s dalšími poruchami srážlivosti krve, osoby se sníženou imunitou, s onkologickým onemocněním. Pro roční léčbu jednoho pacienta s hemofilií je potřeba až 1200 odběrů krevní plazmy. Přijďte zjistit, jak darování probíhá a co všechno získat za 45 minut svého času. Ta příprava před tím odběrem je velmi důležitá. Nejdůležitější věcí je dostatečný pitný režim. Je potřeba den před odběrem vypít 3 až 4 litry tekutin a v den odběru nějakou poměrnou část podle toho, v kolik hodin jde dárce ten den darovat. Další důležitou věcí je přijít na ten odběr řádně najezený. A je potřeba dodržovat dietu bez tuku nebo omezit tuky ve stravě den před a v den odběru, proto aby byla ta kvalita plazmy dostatečná. Po odběru je potřeba dodržovat klidový režim a nezatěžovat končetinu, z které odběr probíhal alespoň 12 hodin. Paní Petra je dárcem krevní plazmy už půl roku. A proč se rozhodla plazmu darovat? Tak určitě pro dobrou věc, pomoc lidem. Různý bonusy tam jsou super taky, takže určitě prostě pomoct lidem, když je potřeba plazma. Z peníze taky super, finanční bonus 800 po každém odběru, tak je super. Dárcovské centrum v Příbrami je otevřeno každý den od 7 do 18 hodin. Registrovat se můžete rovnou na recepci nebo přes call centrum na telefonním čísle 800 606 806 nebo na stránkách, kde se dozvíte i další informace www.amberplasma.com. Dobrý den, rád bych vás pozval do naší non-stop prodejny v Příbrami na Sabáku. Prodejna je od června vybavená systémem, který umožní vstoupit zákazníkovi non-stop do prodejny, to znamená, když je prodejna bez obsluhy, můžete přes bankovní identitu, která vám vygeneruje klíč, na vstupu vstoupit do prodejny, kde normálně probíhá nákup, že si tam vyberete podle potřeby, kromě krajních uzenin, a odcházíte z prodejny s nákupem, který jste si vybrali.
Zatímco přes den budou v prodejně na Sabáku prodavačky, po zavírací době můžou nakoupit i ti, kteří mají zařízenou mobilní identitu a staženou mobilní aplikaci do kapsy. Bankovní identitu navíc mohou mít jen ti lidé, kteří jsou starší 18 let, a proto se zde může prodávat i alkohol a cigarety. Vstup do prodejny je zajištěný QR kódem, který mu vygeneruje telefon, kód se poté přiloží na čip a vstup do prodejny je volný. Nákup probíhá tak, jak je zvyklý zákazník. Z důvodu případných krádeží jsou v prodejně i kamery, které jsou napojeny na centrální pult ostrahy. Po nakoupení si zákazník u samoobslužné pokladny naskenuje zboží a zaplatí platební kartou nebo mobilem a odchází z prodejny. Přijďte se podívat, vyzkoušet, ohodnotit a já věřím, že se vám tento systém bude líbit a že se budete vracet. Naschledanou. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.